55, tak doufám, že šťastné pětky pro Subaru vždycky byla, bylo číslo takové odpovídající, tak doufám, že tyhle šťastné pětky přinesou Václavu Kolačové a Edovi Perskému hodně štěstí. A co vy, jak to vidíte, letošní volení? Tak já doufám, že hlavně vedeme, protože ta volenka je pro nás tak nešťastná, no. Sedmkrát volenku a jednou jde, to je takový. Já vás to těším. A doufám, že předvedli krásné styky, to vám vždycky šlo. Václav Kolač, Eda Perský, Subaru Impreza. Já to pravdu malý rozkočím, pokud vás náhodou přepadl hlad nebo řízek, tady není rozkočen a thank you.
pod jako tady.